problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Poslední pasáže tratě. Děkujeme vám všem, že jste přišli, děkujeme jezdcům, doufám, že jste si to užili
A když to dobře půjde, vidíme se 10.6. Díky moc!